Vítejte u prvního dílu stavby nejvýkonnějšího herního počítače na světě na začátku roku 2018. O hlavní výkon se budou starat dvě nejvýkonnější grafické karty na světě, které je možný zapojit do SLI režimu. Jedná se o dva Titany XP. Mimochodem, loni jsem taky dělal nejvýkonnější herní počítač na světě. Tenkrát to byly Titany X Pascal. Ty názvy jsou velmi podobné, ale jsou to rozdílné grafické karty. Tyhle ty grafické karty jsou ještě o stupeň výkonnější než loňský Titany XP. A mimochodem, kdybyste mi někdo chtěli říkat, jo, já jsem na YouTube viděl počítač, který měl 4 grafické karty, tohle to je video, nebo měl 2 procesory, tohle to je video, skutečně jako herní počítač. V současnosti hry oficiálně podporují maximálně 2 grafické karty pro hry. Je sice možný do počítače osadit víc než 2 grafické karty, například zase napravo nahoře se můžete podívat, jak jsem udělal počítač se 4 grafickýma kartama a i jsem tam udělal nějaký rekordy v 3D Marku. Podařilo se mi dosáhnout asi 10. nebo 11. místo na světě, ale to byl speciální benchmark, to není reálně využitelný herní výkon a stejně tak je mnohem lepší pro herní výkon mít jeden procesor přetaktovaný na co nejvyšší frekvenci, než mít dva 28-jádrový procesory, který budou mít tu frekvenci nízkou. Takže prosím, nemějte v komentářích tyhle ty připomínky, že 4 grafické karty nebo 2 procesory je víc, prostě to tak není. Jinak, grafické karty už jsme představili, procesor je fyzicky 16-jádrový, virtuálně 32-jádrový procesor Intel i9-7960X. Tenhle procesor bude přetaktovaný zhruba na 4,5 GHz. V tomhle prvním dílu se koukneme na stavbu se vzduchovým chlazením, neboli grafické karty na sobě budou mít takový chladič, jaký mají z výroby, a procesor, ten bude chlazený jenom provizorním chladičem, jedná se o Kraken X61, což je uzavřený bezúdržbový vodní okruh s 280 mm radiátorem. Říkám, že to je provizorní, protože tato sestava nakonec, to bude v druhém dílu, tak nakonec bude mít vodní okruh na míru, neboli budou tam samostatný full cover bloky na těch grafických kartách a na procesoru bude monoblok. Ten monoblok chladí nejen procesor, ale chladí i napájecí obvody na základní desce. Používáme Asus Prime X299A, to je základní deska, která má nic moc z výroby řešený chlazení napájecí kaskády a právě ten monoblok, ten zajišťuje úplně perfektní její chlazení, neboli pomocí toho je možný dosáhnout vysokých frekvencí a přetaktování, aniž by kvůli přehřívání napájecí kaskády docházelo k propadu výkonu. Tato sestava používá 64 GB operační paměti. Ty paměti na sobě mají černý chladič, ten je tam ale čistě jenom z estetického hlediska, protože tenhle ten build, ten má být sladěný do černomodré barvy. To uvidíte právě v tom druhém dílu, že zákazník si vybral to, že budou modrý hadice, čirá kapalina a modrý opletený kabely. A vysloveně mi tenhle ten zákazník říkal, že tam nechce žádný svícení. Neboli třeba ten monoblok, zase bude v druhém dílu, tak ten má možnost připojení na RGB podsvícení, neboli regulovatelný podsvícení barvy. Takže to já buď vůbec nezapojím, anebo ho nechám úplně vypnutý. Stejně tak paměti je nežádoucí, aby na sobě měli jakýkoliv svícení. Takže tam budou takovýhle decentní černý chladiče. O napájení sestavy se stará nejlepší současný zdroj, 1600W Corsair AX1600i. Ano, pro tuto sestavu by stačil i 1200W zdroj, ale v současnosti ten 1600W zdroj byl dostupný, zatímco 1200W zdroje mají problematickou dostupnost, tak jsme použili tenhle ten úplně nejlepší zdroj, který je možný osadit. Operační systém bude nainstalovaný na terabajtovém NVMe SSDčku Samsung 960 EVO. O ukládání statických dat se budou starat dva pevné disky 6TB, které budou zapojený v RAIDu 1, neboli jeden z těch dvou disků může selhat, aniž by došlo ke ztrátě dat. A jinak v sestavě už jsou jenom drobnosti, USB 3.0 čtečka karet, Blu-ray vypalovačka, Windowsy. Tohle to je základní deska Asus Prime X299A. Dělal jsem přímo video o této základní desce, pokud byste měli zájem se na něj podívat, tak napravo nahoře na něj dám odkaz. Osazení základní desky bude klasický, jako u všech ostatních soketů 2066, 2011, 2011-3, takže je potřeba
odklopit krytku procesoru. Tady mám procesor, na procesoru musím identifikovat šipičku, musím identifikovat i šipičku na základní desce, respektive tom soketu, a ten procesor musím právě otočit šipičkou k šipičce. Tak, osadím, můžu vyloupnout krytku a opačným pořadím páček soket zavřu. Dále osadím všechny paměti, protože mám 4 paměťové moduly, tak využiju tyhle ty světlejší šedý sloty. Jako poslední osadím to NVMe SSD do M2 slotu. Tato základní deska má M2 slot tady skrytý pod takovým pasivem. Z příslušenství základní desky jsem si vzal pytlíček, ve kterém byl takovýhle distanční sloupek a šroubek do něj. Takže ten distanční sloupek teď osadím do nejvzdálenějšího závitu. Poté, co je distanční sloupek osazený, tak osadím SSDčko. A tím dodaným šroubkem ho přimontuju. Zase vrátím tu krytku a přišroubuji ji. Tím máme základní desku připravenou a můžu ji osadit do počítačové skříně. Jako první osadíme krytku zadních konektorů. Teď už stačí osadit základní desku, protože tato skříň už má předinstalované distanční sloupky, takže stačí použít šroubky s tlustším závitem, které jsou dodané v příslušenství k této skříni, a můžeme desku přišroubovat. Tím bychom měli základní desku osazenou. Teď osadíme všechny zbylé věci, jako zdroj, disky, optickou mechaniku, čtečku karet. Aby se na kameře neleskla úplně celá místnost, tak já úplně odstraním tuto čelní krytku. A potom taky sunám folie z těch záslepek 1/4 palcových pozic. Když už se na počítač koukáme zepředu, tak se můžeme podívat, co je nahoře. Je tady jedno velké tlačítko zapnutí, dále pod tím je tlačítko resetu. Ten nalevo jsou audio konektory, dále jsou tady 2 USB 3 a 4 USB 2. Ještě sundám pravou bočnici, ten takový tlačítko, který je potřeba zmáčknout, potom jde nahoře bočnice odklopit a je možný takhle sundat. Tady si můžete všimnout 3 košů na pevné disky, když se podíváme ze zadu, tak je možný vidět, že tyhle ty 2 koše ty jsou úplně obyčejný. Ty tam mají skutečně jenom plastové šuplíčky, do kterých je možný ty pevné disky osadit. Tenhle ten rámeček, tak ten má dokonce připojení na napájení a data, takže to je skutečně odstup rámeček. Takže ten já budu chtít zachovat a naopak já budu chtít odstranit všechno takhle ze spodu, protože tady nakonec v té druhé fázi, až budu dávat vodní chlazení, tak budou radiátory. Takže já budu muset oba dva tyhle ty rámečky vyndat, tenhle ten úplně vyhodím a tenhle ten druhý, který je užitečný, tak ten dám sem a do něj nakonec nebo za chviličku zapojím ty pevné disky. Další věc, co musím udělat, je odendat tyhle ty ližiny, na který v příštím díle budu přišroubovávat radiátory. Tak teď musím odendat odsuď. Jsou tam 2, s tím, že jedna je na vršek, druhá na spodek, je to na nich napsaný. Tak ještě odendám tyhle ty 3 držáky, které původně držely ty hocvoprámečky. Právě jsou tam dole 3, protože původně byly dole 2 ty hocvoprámečky a jeden byl nahoře, tak je možný tenhle ten odendat a dát ho sem. Například, kdyby se ten vodní okruh chtěl mít udělaný takovým způsobem, že všechny disky budete mít dole a třeba radiátor budete mít jenom tady. Teď můžu přimontovat ty držáky na radiátor. Stačí takhle osadit. Tady jsou takové výstupky, stejně tak dole jsou takové drážky. Neboli tohle to osadím, posunu doprava a jedním šroubkem připevním a to tež udělám dole.
Začneme osazením toho našeho 16 W zdroje. Mimochodem zajímavá informace je tady Zero RPM Fan Mode. To znamená, že až do zátěže, tady se na to můžeme podívat, do zátěže 640 W, tenhle ten zdroj napájí zcela pasivně. Teprve od 640 W vejš se pomaličku rozeběhnou ventilátory až do těch maximálních 16 W. Konečně se dostáváme k osazení další věci, bude to ten 16 W zdroj. Mimochodem s tím zdrojem, který takhle standardně má z jedné strany řekněme bílej nebo takovej světle šedej nápis, ten AX1600i, a z druhé strany má takhle jenom nějaký technický popisky, tak v balení s tím zdrojem se dodává i sada barevných magnetů, který je možný na tu stranu osadit, neboli pokud to budete chtít mít z obou stran bílý nebo z viditelné strany modrý nebo červený, tak to můžeme udělat. Já, protože tohleta sestava má být laděná do modra, tak použiju tenhle ten modrý magnet. Takže teďko ten zdroj osadím, magnet na něj lípnem hned potom. Zdroj dáme takhle, mimochodem tato počítačová skříň má dvě pozice na zdroj, takže tam skutečně můžete mít dva zdroje, ale standardnější je právě to, že na jedné straně budete mít nějaký radiátor a na druhé straně bude zdroj, případně to může být naopak, že radiátor budete mít z druhé strany, zdroj tady. A magnet. A je to krásně modrý. Do toho odsvoprámečku, do dvou šuplíčků, do každého z těch šuplíčků osadím jeden pevný disk s tím, že konektorama ten pevný disk bude otočený směrem dozadu, neboli takhle. Tohle to má bezšroubkový mechanismus, jsou tam jenom takové výstupky, které ještě navíc držejí v takových antivibračních gumových špuntíkách. Takže to stačí takhle nasadit. A tím, že to osazuju do toho hotsoprámečku, který v sobě má i data a napájení, tak už samotným tím zasunutím bude připojený do základní desky, jakmile ten hotsoprámeček připojím do základní desky. Úplně to tež udělám i s druhým diskem. Pustíme se do osazení optické mechaniky a čtečky karet, protože nahoře bude radiátor, tak úmyslně nechám ty horní pozice volný a uvolním ty spodní dvě pozice. Ty čelní hotsopozice má ještě takovejhle jednoduchý bezšroubkový mechanismus, takže když budu osazovat tu optickou mechaniku, tak aby bylo možné ji teď dosunout úplně, tak je potřeba tu zadní páčku zvednout. Můžu ji dosunout úplně. Teď to cvaklo. A já, protože to mám rád úplně napevno, tak ještě minimálně tady jedním šroubkem to chytnu a minimálně jedním a jedním šroubkem to chytnu z druhé strany. Za druhý bude potřeba osadit čtečku karet do redukce, protože čtečka karet má 3,5 palcový rozměr a na čele skříně je 5,4 palcová pozice, tak to je redukce 3,5 palcového na 5,4 palcový rozměr. Vrhnu se na zapojování napájecích kabelů. Tyhle ty kabely upozorňují, jsou jenom dočasný, protože tahle ta sestava nakonec, to uvidíte v druhém dílu, bude používat jednotlivě opletený modrý kabely, takže ani tyhle ty kabely nebudu žádným způsobem vyvazovat. Jenom je zapojím, abych otestoval, že právě sestava bez problémů funguje takhle na vzduchovém chlazení. Takže první věc je 24 pin základní desky. Nejdřív zapojím třeba do zdroje. Kdybych si chtěl ušetřit práci, tak bych to mohl vést i takhle předem. Jakože tudy. Ale protože aspoň trošku se budu snažit, aby to nebylo úplně ošklivý, i když to je dočasný, tak to pošlo takhle zadem. Potom zapojím dva procesorové konektory na jedné straně do zdroje. A na druhé straně do základní desky. Druhý kabel, ten rozdělím. Z jedné strany je zase do zdroje. A na druhé straně je možný ten 8 pin rozdělit takhle na dvě půlky, 4 pin a 4 pin, tak jeden ten 4 pin zapojím zase do základní desky. Napájení grafických karet si nechám úplně nakonec, takže poslední věc, kterou teď potřebuji zapojit, je SATA napájení. To povede do tří míst. První místo je ten hotsoprámeček. Si můžete podívat, že ten hotsoprámeček, ten je napájený jedním SATA konektorem. Druhý místo je ta optická mechanika
A třetí místo, to tam zatím nevidíte, to je ten provizorní chladič bezúdržbový. Tady se můžete podívat na provizorní chladič, který tam v tuto první fázi osadím. Jedná se o Kraken X61 s 280 mm radiátorem. Neboli já budu potřebovat odendat vršek skříně, kam se ten radiátor přimontuje. Dále budu potřebovat, aby bylo možné osadit tu základnu na základní desku. Tak bude potřeba osadit distanční sloupky na soket. Distanční sloupky. Na procesor nanesu trošku teplovodivý pasty. Je úplně jedno, jakým způsobem se nanáší. Někdo nanáší tečku, někdo nanáší proužky, někdo to roztírá. Já, protože tohle je naprosto provizorní, tak tam udělám jenom tečku, jinak za standardních okolností teplovodivou pastu roztírám, protože se mi to víc líbí. Ještě předtím, než tu základnu chladiče osadím, tak je potřeba radiátor přimontovat nahoru. Aby bylo možné vršek skříně odendat, je potřeba na něj zatlačit trošku víc nahoru a potom ho táhnete směrem k sobě. Takže zatlačím směrem nahoru a táhnu k sobě. Vršek se odklopil. Vršek skříně umožňuje montáž ventilátorů 12 cm, to jsou tyhle ty díry, co jsou blíž u sebe, nebo 14 cm, to jsou tyhle ty díry, co jsou dál od sebe. Tenhle ten náš chladič, ten používá, ten je 280 mm, neboli dva 14 cm ventilátory. Takže to namontuju do těch děr, co jsou dál od sebe. Jako poslední je potřeba osadit základnu chladiče, která v sobě má i pumpu, na ty připravené distanční sloupky na soketu a pomocí těch velkých matiček přišroubovat. Nakonec dodělám dokončovací práce, takže vám řeknu, co všechno udělám. To uděláme zrychleně. Takže bude potřeba odmontovat tenhle ten zadní ventilátor, tadyhle ten chladič, zapojím USB 2 do základní desky, tadyhle je napájení, to je SATA napájení, do těchhle z těch 4 pinů půjdou ventilátory z toho chladiče, tadyhle 3 pin, ten půjde do základní desky, potom bude potřeba tu čtečku karet zapojit do USB 3, bude potřeba zapojit SATA kabely, jeden SATA kabel do optické mechaniky, po jednom SATA kabelu do každého pevného disku. Z čela skříně bude potřeba zapojit USB 3. USB 2 budeme zapojovat v příštím dílu ještě pomocí redukce, až tam nebude tato. Dále zapojíme čelní panel, takže tlačítka a diody. Jdeme na to zrychleně. Dostáváme se k největším hvězdám tohoto počítače, těma jsou dva Titani XP. Podíváme se, co mají v krabici. Zaprvé se můžeme podívat na jejich krabici. Takováhle trošku speciální, tam z nějaký lesklý oblasti, stříbrný Titan XP. Zezadu není nic. Ze zhora Titan XP. Ze spoda nějaký velmi, velmi jednoduchý popisky, jenom nějaký technický, minimální systémový požadavky. Takže otevřeme krabici. Tram, tadada, tadada, tadada. Aha. Tady upozornění, abyste s tím manipulovali opatrně, že to je náchylný na statickou elektriku, jako obecně úplně všechna elektronika. A tak to vypadá Titan XP. Celkem běžná krytka, hele, tady ještě folie, tu můžu odstranit. Zezadu má karta 3 DisplayPorty, jedno HDMIčko,
má dva sly konektory, neboli při použití highbandu sly můstku jsou obě dvě karty spojené oběma dvěma těma konektorama. Právě ten sly můstek je dvojtej a zezadu se můžete podívat na backplate, který budu v příštím díle očroubovávat, abych tam osadil jednak full cover blok vodního chladiče a potom taky tam bude přímo backplate. Napájení je 6-pinem a 8-pinem. Jinak na začátku videa jsem říkal, že tohle je nejvýkonnější herní řešení současnosti. Je to kvůli tomu, že tohle jsou nejvýkonnější grafické karty, které podporují zapojení vesly, neboli dvou grafických karet v režimu spolupráce. Ovšem, ano, je pravda, že existuje jedna samostatná grafická karta, která sama o sobě je nejvýkonnější ve srovnání s jednotlivou jinou grafickou kartou. Ta nejvýkonnější samostatná grafická karta je v současnosti Titan V, to je novější generace, je to architektura Volta, jenomže ta grafická karta má to omezení, že nepodporuje spojení více grafických karet do sly. Mimochodem ta grafická karta fyzicky na sobě nese konektory NVLink, ale ani nemá aktivní, takže není možný dva Titany V spojit pomocí NVLinku do sly. Neboli pokud máte hru, která podporuje dvě grafické karty ve sly, tak tohleto řešení dvou Titanů XP je zhruba o 50% než jeden Titan V. Grafické karty můžu osadit do počítače, takže první věc je zkontroluji, že pojistky jsou odepnuté, dále, že jsem odstranil správné záslepky vzadu na PCI Express pozicích, můžu grafickou kartu vzít a osadit. Tak, osadím i druhou grafickou kartu úplně stejným způsobem. A ještě předtím, než grafické karty přišroubuju, tak je spojím High Bandwidth Slim můstkem. To je právě ten můstek, který spojuje obě dvě grafické karty dvěma konektorama. A jako poslední zapojím napájecí kabely obou grafických karet. Použiju kabely, které na jedné straně vedou do zdroje a na druhé straně mají 2x6+2 pin. A takhle už vypadá hotová první fáze nejvýkonnějšího herního počítače na světě na začátku roku 2018. Upozorňuji, že to je zatím jenom provizorní stav, protože ve finální verzi tam bude vodní chladič na míru, budou tam jednotlivě opletený barevný kabely, takže zatím jsem vůbec nevyvazoval kabely a v příštím díle se podíváme právě na samotné osazení toho vodního chladiče a podíváme se i na nějaký benchmarky výkonu. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak budu rád, když mu dáte like. Pokud máte nějaký dotazy nebo komentáře, budu rád, když je pod video napíšete a jinak se budu těšit. Uvidíme se u druhého dílu tohoto nejvýkonnějšího herního počítače na světě. Tak to je všechno a čau.